Naštěstí jsem to včera nekoupil a dnes je výročný akce a odstraňovač žmolk, který jsem si díve nemohl a dovolit, je konečné slev. Objednejte nyní, kupte jeden, druhý dostanete zdarma. Noví zákazníci navíc získají 7denní zkušební dobu bez rizika. Nejde o obyčejný odstraňovač žmolk. Během kolika sekund odstraní žmolky i nitky a vrátí oblečený čistý a elegantní vzhled. Staré oblečení pak vypadá jako nové. Tento 2 v 1 model má 6 ultra ostrých čepelí, voštinový ochranný kryt a zesílenou konstrukci pro 360 stupňov čišný, které nepoškozuje látku ani ruce. Výkonný motor zajišťuje rychlé výsledky a baterie vydrží až 60 dní na jedno nabití. Je malý, lehký a ideální dom, do práce i na cesty. Klikněte na odkaz níže a objednejte ještě dnes.